Tak dost, déle už čekat nebudu. Až napočítám do pěti, tak začne peklo. A začíná mucí. Čtyři. No to bych řekl. To je dobrota. Vítejte v Boltově, Boltově a ještě jednou Boltově maratonu. Díky, díky, moc krát děkuji za pozvání. Takže si zapněte bezpečnostní pásy a připravte se na pořádnou jízdu, krásou jízdu, napěchovanou adrenalinovou boltí akci. Kouzelná skříňko, nechť běžíš bezporuchově po celou dobu vysílání. Strhující podívaná! Může začít! Proč nechávat profesora naživu, když odmítá spolupracovat? Protože jen on může dokončit instalaci superzbraně. Kaliko říká, že klíčem je jeho dcera. Když ji chytíme, profesor udělá, co budeme chtít. Ah! To je ta holka! Kde je ten pes? Bolte, trhej! Kde je můj táta? V džungli na Jukatánu, v Kalikově chrámový skrýši. Ve které džungli? Já nevím. Lamanaj. Lamanaj, u Belize, no ovšem. Nemůžeš vyhrát, jsme v přesile. Chceš mu ublížit? Tvůj táta? Já nevím, co chce Kaliko dělat s tvým Mluvila tátou. Jsem se svým psem. Všichni hlídají. Musím to zjistit. Běž si hrát, Bolte. Bolte? Bolte! A já všem říkal, že jsi moc chytrá, než aby ses nechala vlákat do pasti. Zdá se, že jsem tě přecenil. Kde je můj táta? Tati? Annie! Tati, jsi v pořádku? Nic mi není. Kde je Bolt? Já nevím, je mi to vážně moc líto. Udělej, co ti Kaliko řekne, dokud se... Jestli chcete ještě někdy vidět svou dceru, dokončete tu zbraň. Prosím, je to jen malá hol. Najděte Penny, přiveďte mi ji a odměna vás nemine. Již není hrozbou. Dokud si bude profesor myslet, že je naživu, udělá, co budu chtít a dokončí tu zbraň. Škoda, že všichni nemáme 9 životů. Hodný. Myslí si, že je po nás, takže by nám mohli dát na chvíli pokoj. Něco mám. Železnice Štropov, severní Rusko. Bolte, máš rád vlaky? A co vlaky a pořádný mráz? Kdy odděláme profesora? Musíme si být zcela jisti, že ta zbraň funguje. Jsem si jist, že po vší té dřině bude rád, když ji otestuji na jeho rodném městě. Táta nesmí tu zbraň dokončit, jestli to udělá, tak... Bolte, pozor!
Jsi pašák, Bolte. Na téhle mapě je zakreslený tajný tunel za přepadem vody. Možná, že mého tátu drží právě tam. Můžeme tam vlézt, když zastavíme vodu, ale k tomu musí zničit tyhle 4 generátory. Já myslela ty opravdové. Tudy. Šikula, trhej. Hej! A je po utajení. Zkusím najít tiší cestu dovnitř. Zůstaň! Společnosti Kalikorp do přístavu Pejtaj v Číně. 5 dní. Ty rakety musíme zneškodnit. Mikrozaměřovací zrcadla? To je přece tátův satelit a ne jaderná hlavice. Pozdravuji Sputnik, drahá. Bolte! Fous. Uá! Bolte? Bolte! Oh! Ty můj šmudlo. Zajištěná. Je přivázaná? Bolte, zůstaň!
Honem a vyložte ostatní! Plná nukleárních hlavic. Volte, musíš ji potopit. Potop loď. Potopit, jak ti to... tuhle velikou věc, ve které jsme, zničit. Počkej. Tak jo, teď! Volte! Nemáš kam utéct, holka. Jak to, že ještě žije? Moje loď! Chyťte tu holku! Volte! Že jsem unesl tvého otce, nebo protože jsem ublížil tvému pejskovi. Takže jsme si kvít, protože jste mi s tím tvým čoklem potopili mou loď, zničili auta, zmlátili mé poskoky. Ale vlastně je mi to všechno jedno. Já vím, co děláte. Používáte satelity se zaměřovacími zrcadly a odrážíte ten paprsek tak, aby neutralizoval všechny atomové zbraně, až na ty vaše. Zajímavá teorie. Prozradil jste se, když jste ho použil proti Boltovi a vysál tak jeho sílu. Chytrá holka. Myslíš, že jsi zbaštila všechnu moudrost, co? Ale zbraň tvého otce je mnohem silnější. Bude to jako rozehřívat máslo plamenometem, jen ve větším měřítku.
katánu. Zdá se, že toho nevíš ještě spoustu. Nevěděla jsi, že to udělám, co? Jsi v pořádku, Bolte? Musím najít tátu. On ti pomůže. Zdej to, Penny! Jsi jen malá holka a tvůj pejsánek ti už nepomůže. Buď chytrá a zachraň tátový život. Vraťte mi tátu a hned! Odpal rakety! Dostaň nás odsud! Bolte! Tati! Henry! Bolte, ty rakety! Ne, Bolte, nepouštěj! Bolte, přines! Ne, Bolte! Penny, musíš je zastavit, jinak umře spousta lidí. Tati! Prosím, určitě mě znovu najdeš. Mám tě rád. Bolte. Mám tu zásilku, pro vás. Vážně? Od koho to je? Brzy se uzdravte. Brzy se uzdravte. To je ten pes! Rychle pryč, rychle pryč! Zpátky, zpátky, zpátky! To bylo boží! Když Bolt udělal a ta raketa udělala a pak to všechno bouchlo a Penny na to a Kaliko povídá, najděte tu holku. A Bolt na to, to byla totální bombožka! Díky, že jste sledovali Boltův maraton, ale ještě nekončíme. Co bude? Co bude? Teď si celý Boltův maraton přehrajeme ještě jednou! Jo, jo, boží, ať už to začne! Že bych... Tak jo, dám si malýho.
atomovýho šlofíka. Ale pak... pak... Nový den, co pak mě dneska asi... Bolt! Bolt, jo, jo, jo! We'll be right back.
ani hnout. Thank you.
vyučovací program. Detekuji další zabezpečovací program. Vidím toho psa! Budeme potřebovat pořádky! Thank you.
Tak si pojď. Tady budeš mít konečně.
našel jsem tu holku. Tak tohle si přepískla, holka. Thank you.
Jo? Brayden, mám tu zásilku, pro vás. Vážně? Od koho to je? Brzy se uzdravte. Brzy se uzdravte. To je ten les! Rychle pryč! Jdeme pryč! Zpátky, zpátky, zpátky! To bylo boží! Když Bolt udělal... A ta raketa udělala... A pak to všechno bouchlo. A Penny na to... A Kaliko povídá... Najděte tu holku. A Bolt na to... To byla totální bombočka! Díky, že jste sledovali Boltův maraton, ale ještě nekončíme. Co bude? Co bude? Teď si celý Boltův maraton přehrajeme ještě jednou! Jo, jo, boží! Ať už to začne! Že bych... Tak jo, dám si malýho... atomovýho šlofíka. Ale pak... Nový den, co pak mě dneska asi... Bolt! Bolt, jo, jo, jo!